Červená, nečervená, závora, nezávora. Tohle video jsme natočili u Staré Boleslavy. Během půl hodiny tam i přes spuštěné šrenky přes přejezd přejelo minimálně 10 aut a dokonce i jedna dodávka. Za tu dobu tam projeli i dva vlaky. Tentokrát sice pomalu, ale jinak je podle místních tohle místo extrémně nebezpečné. Projížděj tady lidi. Projížděj, no ale to jsou volové, protože ve obloku to vítá 120. Kvůli výpadku elektrické energie došlo k přepnutí železničních přejezdů do bezpečnějšího režimu, závory šly dolů a červená světla začala blikat. Ani v tomto případě, že se jedná o poruchu, nesmí řidiči vyjíždět na železniční přejezd. A takhle to může skončit. Podobné záběry viděl snad každý z vás. Při každé šesté nehodě na železnici zemře člověk a přesto auta jezdí na červené. Přes přejezdy pořád dál. V roce 2012 na nich došlo k 189 nehodám. Celé video, které můžete vidět na webu TMCZ, už vyžádala i policie České republiky. Ta teď bude hazardování řidičů řešit. Matěj Rychlý, Televize Nova.